Čau, já jsem Dra. A čau, já jsem Nelly. A já jsem Alex. Přesně. A dneska tu máme nové video z Robloxu a hrajeme tady jakou hru? Takové trochu netradiční hlavně a hrajeme tady hru Judy. Ano. Je to hororová hra prakticky. Já o tom moc nevím, to by nám tady Alex mohl trochu popsat. No, jedná se o hororovou hru, kde se ocitneme v nějakém zábavním parku, který kdysi zažil lepší časy. A my vlastně to budeme prozkoumávat. Okay. Děkujeme za vysvětlení. Zajímavé, zajímavé. A já si myslím, že se rovnou můžeme asi pustit do hry. Yep. Vítejte v Hollywoodu. Judy by Phantom. Okay. Tak, kde jsme se to ocitli? Okej. Mimochodem teda... Jo, koukám, že levým tlačítkem zapínáš baterku shift, běžíš. Jo, to je se takhle... Jo, to jde hraná z první osoby, okej. Takže, tady máme nějakou jízdu, tak asi... Nebo počkat. No, v tom traileru, na tu první kapitolu bylo, že se to tady někde musí zapnout a já nevím kde. Tak to asi budem se najít. Jenom co se někdy spadnu do té vody. Kdybych tam skočila. Nevím. Se mi to povedlo. Jdem si tak asi sem, I guess. Okay. Už jdeme. Tak já půjdu za váma tady, nic tam budu vidět. Bojíš se? Asi když to budeme hrát, tak nebudeme číst ty plakáty různé, které tam budou příběhové. Tam v jednom je napsané, že vlastně kdysi to byl jakoby zábavní park pro malé děti s maminkami, proto Judy má vypadá tak, jako že je taková mama, cože žehlí prostě a pere a všechno možné. A vlastně jeden z těch prvních plakátů říká, že prý Judy ztratila svoji jakoby jiskru, to řekl. Přestali navštěvovat tady ten zábavní park, který pak opustili i všichni zaměstnanci. Ale na Judy se dostala jakási duše, která ji posedla a prostě tady teďka traší a proto tu jsme. Co to tu zpívá? Okej. Už můžete vyskočit asi. Jo, tak tady tohle to je Judy. Okej. Okay. Oj, jups. Takže krasavica. No. Tak, tady je právě ten plakát, že Judy ztratila svoji jiskru. Jasný. Tak,
Asi jdeme rozkoumávat. Vypadá to tak. Jop. Ok. Jsou hajzly, nois. Já tam běžím. Ale nemůžu do nich. A nebo tež ne. už máme nakaděno, nebo co? Asi tam někdo obsadil. Vypadá to tak. No longer famous. To je krasavica. Ukáž? Ty prdě. Připomíná mojí matematikářku. Tam se dá něco zapnout pak za tím rohem, ale můžeme bez mě tady. Čím nějaké kroky, doufám, že to jsou jenom naše kroky. Aha, to jsme se vrátili zpátky. Jo, yeah. To je začátek, jak vidím, no. Mhm. No, tady něco je. Aha. Můžeme se tam dostat, jo. Oh! Ty, vole. No, on zpěl. Super, okej, může, jakože... Super. Mhm, ale dobra, nebudem se pokoušet. Dělat fire. Očividně se to dá prý zapálit. Mhm. Nevím, proč bychom to dělali, ale... Judy World. Tež netuším. Ještě máme tady tu uličku, se podívat, co tady je. Exit. Tady je asi k ventilace, tam možná někdy půjdeme, nevím. Mhm. Koš. Jo, a toto vraždu asi otevřeme tím, co se tam dalo zmáčknout, podle mě. Child? Ne, ono to píše, že musí být zapnutý požární alarm. Mhm. Jo. Yeah. Nebo ty... Tam sprinklers předtím byl nějaký prostě. ten, tam mm-hmm. byl čurlik. Takže já hádám, že stejně to budeme muset tady zapálit. Asi jako jo, no. Jinak jsem se dočetl, že když zemřeme, tak nás to portne jakoby na začátek tam, kde jsme vyšli jakoby z té vody. Mm-hmm. Takže máme tady. Jako neomezeně životu. To je dobře. Jo, to ale no tak. Aha, ne? No dobře, tak super, tak mě už dostala. To se dá schovat v těch lokrech, ale... Vině, ale... Ondra se tady schováváš za těmo... Ty už nehnu se. Jak se můžu schovat? No. A prostě do toho vlezeš. Aha. A nehýbeš se. Mm-hmm. Tady už jsem já, takže tady se už nevlezeš. Kde je? Ale dokud tu není, tak bys možná mohl jít dál. No, právě. Jakože jo, no. Co to je? To je auto? To je to auto z toho intra. Nějaké věci. O, já mám zapalovač. Zapalovač. Tak už asi víme, aha, že ten oheň bude potřeba rozdělat. Tak jdem podpalovat? Tak jdem asi tam, no. Jo, počkejte, můžeme jít tady ventilací, to nás vede, to vede je, přímo k tomu. Jo. Nemusíme to obcházet. Vypadá to, že už pochopila, že jsme lepší než ona. Jdeme k exitu. To není zrovna dvakrát příjemný zvuk, ale dobře. No, to nevím, jestli úplně... Okay. No. Tak, mám černo teďka. Tež. A, už ne. Tam se něco hýbe. To bylo. Já jsem jenom viděl, jak se zatřesla brzovka. Já se tam. No. Asi půjdeme nahoru, nebo já nevím, nebo kam máme jít. Nebo na druhou stranu zpátky. Asi možná. Dostanu se někam. Tady to nevypadá. Ne. Takže budeme muset něco vymyslet tady. Ventilace, hoši. Tady. Kde? A jo. Jo, tady. O, tím zapalovat, že se dá svítit, výborně. A já se tam nemůžu dostat.
A teď kudy? No. Tak. Aha. Jsem věděla, proč nemá ty toho ráda. No to nic není, no. Ok, tak jdu na druhou stranu. Ještě první, protože já nepůjdu první. Je první Ondra, takže to je v klidu. Jdu s jedním okem zavřeným. Jsi si jistý, že dojdeš daleko? Jo, někam to vede, ale vidím tady tu hýbající se věc, ale jo, jako jo, no. Co to nejdu je? Tu rád, ale budu muset. Jo, dostali jsme se přesně tady na druhou stranu. Ale co to? A díky bohu tam nemusíme jít, tak je to dobré. Jo. Ale mě by zajímalo jako... To sakra. A, to se není to náhodou ta věc, co nás naháněla předtím? Vypadá to tak. Ale nějaká víc zdemolovaná. Tak trošku rozbitá, no. Trošičku. Lehce. Já jsem se lekl. Wow. Si typu, že mám jít dolů? Run. Wee. Jsou spíry toto. Chuja. Aha. Mně se nelíbí ten zvuk. Já už někde dole. Aha. Jsme všichni tady venku, nebo to jsem jenom já? Kde jsi? Já jsem někde venku. Po schodech furt. Já jdu furt po schodech taky, no. Find the elect. Aha. Au. I? To bolelo. Okej. Okay. No. Nelly, kde se ztratila? I jakože to bych taky ráda věděla. Nebo jsi šla nějakými dveřmi nebo něco? No, mě to prostě nějak... Jo, takže Ondro, ona je asi tady za těma dveřma. Mm. Ale nemůžu se dostat zpátky. Oh, ahoj! Dobrý. Nazdar. Běhla úplně šíleně. Protože mě to úplně rozhodilo a já jsem si říkala, co se děje. No, nás to zhodila potom taky, no. Já jsem nějaký cirkus, aha. Okay. Takže když se budeme skrývat v trávě, tak jsme neviditelní. Máme něco najít asi. Tady ale jak tam se dálce něco točí. Jo. Tady u těch koníků jakože vůbec nic. Nevypadá to, no. To je úplně taková obří horská dráha, tyjo. Ale. Já vidím Judy. Jop. Ty svině jedna. Co děláš? Kam jdeš? No to víš, jo. Tak já jsem mrtvý. Až se tím vždycky dostávám tebe. Víš to, že podruhé to se vzal. Nemůže mě to třeba zabít, ty sedačky? No tak to musíme, jo, asi můžu, že? Chcete mi říct, že vás to nezabilo, jo? Já jsem, jako tomu jsem utekla, já jsem pak běhla do kolotoče. Jo, já tež. Proč bys tam to dělal, když jsi mě viděl? No jako my jsme u nějaké budovy. Je tu taky nějaký vstup jako do dolů, nějakých, do jeskyní, a je tu auto, a je tu toho víc. To je nějaká brána. Kiki, tak já běžím. Aha, to je to, co jsme měli najít asi. Jo, a máme najít tři. Máme najít tři, Takže typnu, že jeden bude tam dole určitě. No, stoprocentně, to by nebyla hororovka, kdyby to nebylo dole. To bude přes ten plac asi nedá dostat. Ale najdi prostě pochodně, tam jsme. Jo, jsem tady. Ah, hello. Už jo, nazdár. Jdeme myslet do toho domku. To je asi nějaký ten obchod. Trochu s čokoládovými věcmi. Trochu už spíš není. Ale mám to. Co kliknout, jo. Ok. Yep. Tady je tma jak víte kde. A ještě lepší, když se to rozděluje nad... Ok, tak jdeme rovně. No nevím. Zkusíme tu druhou cestu. Ale myslím se, že to povede úplně stejně. Třeba budeme, no, tak to vypadá, no, že jo. Tam je větší rozhled, aspoň jenom tam. jakože vůbec se mi
Ale no tak. Já ne. Jsem tam spadl. Ale aspoň už tu není. To je pravda. Okay. Já myslím, že mi to zabije. A? Okej, okay, dveře otevřeny. Game Rucek. Let's go. A teď buď tady, anebo nahoru. Asi bych. Asi nahoru, tam jak jsou ty dveře. Jop. No akorát já nic nevidím. Je to tady také těžší s tím světlem, ne? Myslím. Víš, zase ta hudba, zase ta kráva tu je, teda co? Jo, už jsem venku. Mm-hmm. Jop, též. Ah, výborně. OK. To, máme najít nějakou pilu. Co tak? Judy World. Ty zvuky se mi nelíbí. Mějte zhasnuté světla. Jakási pavoučí kreatura je citlivá na světlo. Yeah. Jaže. OK. Napsala to jakási Veronika. Hmm. Tak to nevím, jestli je zhasnuté nebo rožnuté. Počkej, to tam je. Dole. Ukazuju na obrázku. Jo. Jo, super, tak jdem nahoru. Ale já že vůbec nevidím. Ale no tak, nazdar. Neblikli ty světlo, blbě. Není to zapnout? Dobře, já to... Já jsem to zapnul. Že teďka, jestli to chápu správně, tak to můžeme v klidu vzít. Mm-hmm. Jo. Ještě. Takže můžeme jít pryč. Find an exit. Super. To zní poměrně jednoduše, ale věřím, že to nebude jen tak. I don't even know what... A já to chci zapnout všechno. No, ale nechceme na to sahat prý. Tak asi prý ne, no. Asi to nebudem dělat. Ale no já furt slyším tu Judy, jak tam jezdí. Její písničku. Akvárium. Akvárium? Proč by tady měli akvárium? Nejsem asi úplně člověk, co by byl na tohle schopen odpovědět. OK. To nahoře vypadá jak nějaká příš... Aha. A jo. Nevypadá to, že by mě to chtělo zabít, tak asi dobrý. Jop, asi mm-hmm. Jo. Proč to je jak motorka? No asi jediná, on potom má nějaké tady. Motory, ne asi. Jakož vůbec mě netěším. Ale no tak, na star kamarádko. A níž. Asi není třeba se jí bát. Jo. Asi ne. Jo, šla brýč. Už ten pavouk na jízdě udělanej. Nebo to prokomeš. No, ona tam nejde jít. Jo. No, jako jestli myslíš tady... Ale no tak. Toto ne na mě, toto jako neskoušejte. Já vím, že to říkám brzo, jo, ale epileptici se nadívají na toto video. Mám kladivo, nebojím se ho použít, ale na to je to moc velká tma. Přesně. Jop. Tma tu je. A jak já zase máme skočit dolů? Asi? Kdo skáče první? Já. Dobře, Ondra, ani jsem to nechtěl zeptat. Tak jo, co tady? No. Okej, okay, nějaký bugr tady. Ježiši. Oh, co to sakra? Máme se schovávat pod tím vodním... Jo. Jo, tak Nelly už umřela. A máme i ty nohy tím kladivem. Yeah. Tam psal. Aha. Ale jak to chceš stihnout? Mlátím. Už nemá nohy, já nevím jak je, jako jakým způsobem se pohybuje bez noh, ale... Tady asi možná všechno. A já furt mlátím, já furt žiju, jo, takže... Můžeme? Jo. Utéct. Aha. Whoop. Zar. Takže jsem... Čekaj, kde je ten exit?
Tady to asi bude. Jo, Ondra? Jo. A. Okay. A. OK. Tak to byla kapitola jedna. Takže... Myslel jsem, že to bude další teda. Já tež. A docela chvilku jsme to hráli, to bychom možná mohli stihnout to druhé video natočit.